Tak čauky zlatá, já vás vítám v novém videjku na mém YouTube kanálu a dneska pro vás mám připravený videjko, který už tady zase nějakou chviličku nebylo a to je jeden den na talíři, který vás většinou baví. Takže ukážu vám, jak týko tak nějak v tom vánočním období se stravuju, není to úplně odlišný nějak od zbytku roku, ale prostě celkově, jak ten můj jídelníček teďko vypadá. Mám ho už celkem takový stabilní, jím kolem nějakých 2400 kalorií pravidelně, skoro každý den. Jsou tam nějaké odchylky, protože nedodržuju to nějak úplně přesně, ale těch 2400 kalorií je pro mě v tuhle chvíli udržovacích, jsou to i kalorie, na kterých se cítím dobře, mám spoustu energie, zlepšuju se na tréninkách, cítím se dobře, zdraví mi funguje, tak jak má, všechno prostě super. Takže na tomhle tom se teďko držím a zároveň teda si i tak nějak trochu hlídám, abych měla správný poměr bílkovin, tuků a sacharidů. Takže nemám to úplně, že bych každý den jedla stejně ani stejný makroživiny, ale tak nějak prostě rámcově. Vím, že těch 2400 kalorií je pro mě jako fajn a jim takových nějakých přibližně 70 gramů tuku, 150 gramů bílkovin a 300 gramů sacharidů. Zjistila jsem, že mi vyhovuje jíst víc těch bílkovin, jsem potom víc zasycená a prostě tak nějak je to něco, na co teď mám víc chuť a i vnímám, že jsem díky tomu i zesílá víc v tom tréninku, prostě tak nějak mi to vyhovuje. A zase chci jíst těch víc kalorií, ale zase nechci se úplně přejídat třeba těma sacharidama. Takže to je jenom na takový úvod a abych vám řekla, jak to mám. Rozhodně tím nemíním, že vy byste to měli následovat, nebo že je to nějaké doporučení, které bych vám dávala. Samozřejmě každý máme úplně jiný stav, jiný cíle, jiný tělo, jiný životní styl, cokoliv, tohle je fakt to, co sedí v tuhleto chvíli mě, to, co dělám já. A ten jeden na talíře natáčím proto, abych vám ukázala spíš ty jídla, potraviny, které používám, nějakou inspiraci do toho vašeho jídelníčku, abyste si třeba mohli převzat. Takže fakt je to jenom nějaká inspirace, rozhodně to není nějaký doporučení, že tak jak já jím, tak byste měli jíst i vy. Tak a v tom předchozím klipu tak jste viděli moji snídani. A na snídani jsem měla to čokoládovo nebo kakao kokosový mysli, který jsem vám ukazovala v předchozích videích, nebo v předchozím videu, teďko nevím, kolikátý to bylo před tímhle, ale bylo to právě ve vlogmas, když jsem ukazovala typy na dárky, tak domácí mysli a udělala jsem se ho samozřejmě i pro sebe, protože byl by to hřích, kdybyste ho udělali jenom někomu jako dárek a neudělali si ho i pro sebe, protože je fakt vynikající. Takže to jsem měla a k tomu jsem měla takový proteinový mlíko, protein Growing Naturals, můj nejoblíbenější protein asi vůbec, smíchaný s mandlovým mlíkem, do toho nějaký čerstvý ovoce, maliny, banán, ještě jsem si udělala kafe a to vám musím ukázat, jaký jsem si udělala kafe. Ani ne tak, jaký jsem si udělala to kafe, ale do jakého hrnečku, protože ten jsem dostala od Ježíška, mi se to zapostří. Od Ježíška a to konkrétně od Domči na našem vánočním večírku, který jsme měli s holkama všema z týmu. A je tady právě logo Veganza, čistá síla z rostlin, logo Strong Beauty a slogan Být zdravý a fit není hloupý nápad nebo trend, ale životní styl a potom ještě Way for Life. Protože Way for Life SRO je naše firma, pod kterou máme všechny projekty a je to prostě cesta pro život, kterým my jsme se vydali, právě ten životní styl. Takže mám takovýhle náš osobní firemní hrníček. A myslím si, že to byl úplně skvělý nápad, že tohle Domča udělala, všem nám je dala. A že jich budeme muset určitě přidělat víc, protože to teď úplně odbočuju, ale my se budeme v únoru stěhovat do nových prostor. Momentálně máme fyzicky akorát v Plzni na Koterovský e-shop, kde je sklad a výdejna. Ale teďko jsme hledali nový prostory, kde budeme mít i kanceláře. A už jsme teďko s Lukym tenhle týden chodili hodně na prohlídky. A myslím, že už ten pravý jsme našli. A budeme mít prostory, kde budeme mít nejenom ten sklad e-shopu, ale kde budeme mít i kanceláře, budeme tam mít nějakou zasedačku, nějakou přednáškovou místnost, potom i nějakou studovnu kurzu a tohle to všechno. A budeme tam všichni pohromadě celý náš tým. Já, Domča, Renča, Marťa, Luky, Ivet a případně třeba i Julča. Ale Julča vlastně teďko s náma ještě dělá coaching, ale už spíš jenom tak nějak doplňkový, takže to ještě uvidíme, jak v budoucnu bude, ale každopádně minimálně nás 6 tam takhle bude.
ve společný kanceláři, budeme každý den makat na našich projektech, na našich cílech, takže na to se strašně těším. No, takže to jsem trošku odbočila. Každopádně jsem vám chtěla říct, jako mám snídaní. A dneska mě čeká trénink, potom odpoledne nějaká práce, večer jdeme s Lukem do kina. Takže vás tak nějak provedu tím svým dnem, ale primárně tím jedním dnem na talíři. No a uvidíme se teda v příštím klipu pravděpodobně u oběda po tréninku. Takže zatím. Na oběd tady mám pečený seitan speciál od Sun Foodu, jenom jsem ho propláchla od toho oleje, trošku jsem ho potom vymačkala jsem ho, potom jsem ho promíchala s trochou tohle paella koření. Já vím, že asi se to moc nehodí na seitan, ale já moc neřeším, na co je koření určený, prostě dávám to podle chuti a tady to je taková nějaká sladká paprika a další nějaký koření, s kterým je to chutné. Potom na olivovém oleji tady mám orestovanou zeleninu, je to na půl bondové fazolky a na půl takový mix zeleniny z Lidlu. Potom vařený brambory, čerstvý rajčátko a tady na tom mám udělaný takový domácí dressing. A ten jsem si udělala z tady tohohle soja de jogurtu, který je čistě bez cukru ze zdraví výživy. Potom tam mám trochu tohohle kečupu se sníženým obsahem cukru, trošičku srirači a tady tohleto koření z Lidlu s bylinkama. Takže super kombinace, taková lehká, ale pořádná porce po pořádném tréninku. Jdu se do toho pustit. Mixíko, ty uklízíš? No, až jen tak. Ahoj. Ale to nepůjde za metrou. Ježiš, já jsem mě nekoupila to pravítko, co ti rozkousal. No. Tak já ti ho dám pod stromeček Vánocům. Tak a na sváču můj dezert dne. Tady mám dva tyhle ty tenký bio více zrný chlebíčky od Racia. Potom půlku kaky zralýho a na těch chlebíčkách tak mám z Veganza Store tady tohleto mandlový máslo s čokoládou, který je úplně vynikající, je to taková zdravá mandlová Nutella. A k tomu mám ještě protein, který mám s mandlovým alpromlíkem a je to tady tohle ten zase hráškový vanilkový Growing Naturals, který je prostě můj nejoblíbenější. Takže bílkoviny, tuky, sacharidy, sladká mňamka zdravá, se jdu teďko vychutnat. Tak my jsme se jako vrátili z kina, byli jsme na Ledovém království 2. A je už teďko 8:30, takže jdu dělat večeru, protože už máme oba hlad. A samozřejmě vám ukážu, co připravím na večeři. Paníček má dobrutku, jo? Malinka klidně čeká. A on si neví, co by udělal, aby si mu dal. Takže tady mám tortilu a mám v ní právě to tofu a la vajíčka. První část, nebo teda půlku mám v tortile, půlku mám mimo. Ale ještě jsem si do té tortily dovinřela ledový salát, trošičku kečupu a k tomu mám ještě tady čerstvou papriku, čerstvý rajčátko. A v tom tofu a la vajíčka tak mám cibulku, žampiony, kurkumu, sladkou papriku, trochu lahůdkového droždí a trošičku erytritolu, aby se zvýraznily ty chutě a černou sůl samozřejmě. Tak a tady dneska to video ukončím, takže jestli se vám líbilo, tak mu dejte palec, moc mě to potěší.
a napište do komentářů, jestli mě něco chcete zeptat nebo prostě cokoliv, co byste mi chtěli sdělit. Ale já mám ještě jednu věc, kterou bych vám chtěla sdělit na závěr toho videa. A to je, že ve chvíli, kdy na ně koukáte, tak právě běží registrace do 6-týdenní výzvy ke znímu břichu, kterou tohleto vánoční období pořádám už po třetí, takže už je taková trochu tradice. A je to výzva na 6 týdnů s e-bookem Vězný břicho za 6 týdnů. A během té výzvy tak právě postupujete podle toho e-booku, je tam tréninkový plán, stravovací plán, zaměřený je to na humnutí, vyrýsování bříška, ale ne ve smyslu vyrýsování, že prostě jenom když vám chybí třeba 5 kilo, abyste měli břišáky, ale může to být pro tenhle případ, ale i pokud máte třeba 20 kg, který chcete zubnout, tak i tak můžete prostě udělat na sebe progres. Jak na tom bříšku, tak prostě v tom celkovém hubnutí. Je to zdravý jídelníček pro trvalé udržitelné hubnutí a není tam žádný striktně daný plán, který se musíte držet. Je hodně variabilní a uspůsobený i trošku pro vás, to uvidíte potom v tom procesu, když se ho budete objednávat. Ale mě ta výzva je zajímavá v tom, že běží vlastně v určitým časovém období, takže se do ní zapojí hodně holek ženských takhle najednou a to je takový motivační, že víte, že v tom nejste sami. A potom na konci z těch proměn vyberu ty nejlepší a ty odměním cenama, které jsou rozhodně zajímavé. Jsou tam jak finanční odměny až 6000 korun, tak i fitness oblečení Galsary, který ode mě určitě znáte, produkty z Vegan za Store, který ode mě taky znáte, takže myslím si, že to stojí za to. A začínat se bude 6.1. a do toho 5. do neděle tak běží ta registrace. Já vám na ní dám odkaz pod tohleto video, takže pokud se chcete dozvědět víc, tak klikněte na ten odkaz, tam se všechno dočtete, můžete se tam rovnou zaregistrovat a pustit se do toho. Já se budu strašně těšit, pokud jo. A teď vlastně do Vánoc běžela jedna tahleta výzva už předtím, takže teď v nejbližší době budu vyhlašovat výherkyně, který vám představím v příštím videu a určitě mě sledujte na Instagramu, kde všechno tohleto dění taky zveřejňuju pravidelně. I tam dávám tyhle ty proměny, ale i prostě příspěvky z mého každodenního života. Takže můj Instagram najdete tady. No a to je tak všechno a jelikož tohleto je poslední video z tohohle vlogmas, protože Vánoce už končí, tak budu moc ráda, když mi napíšete ještě nějaký tipy na videa, které byste chtěli do příštího roku. Já bych chtěla zase být v tomhletom v té YouTube aktivitě nějaká aktivnější, tak jako se mi to dařilo třeba na jaře nebo na v první půlce minulého roku a dávala jsem dvě videa týdně, takže se chci zase do tohohle režimu dostat. Takže rozhodně budu ráda za inspiraci, tipy na náměty na videa, protože chci natáčet hlavně to, co se vám bude líbit, co pro vás bude nějaký zábavný, přínosný. Takže dejte mi určitě vaše tipy, o co máte zájem. Mějte se krásně a uvidíme se příště, už myslím v novém roce. Tak papa!